Městské divadlo Prostějov nabízí po celou dobu prázdnin komentované prohlídky Národního domu, zaměřené na architekturu a na zajímavosti divadelního zákulisí. My komentované prohlídky děláme v průběhu celé sezóny, ať už třeba pro velké skupiny turistů, kteří sem přijedou z jiných měst nebo pro studentské skupiny. Děláme komentované prohlídky i v rámci třeba hodů, nocí divadel, v rámci dnů evropského dědictví. Ale na prázdniny jsme se rozhodli, že nabídneme i takové komentované prohlídky pro menší skupiny podle individuální domluvy. V minulých letech totiž prohlídky během prázdnin nebylo možné uskutečnit. V Národním domě totiž probíhala rekonstrukce. Dva roky za sebou Národní dům bylo jedno velké staveniště a nikoho jsme sem nemohli pouštět. Tak jsme rádi, že teď do opraveného divadla, navíc s novými vitrážemi i s novou vitráží ve vestibulu, kterou diváci třeba ne úplně všichni měli příležitost vidět, takže můžeme návštěvníky a zájemce o prohlídku pozvat. Zájem o komentované prohlídky je velký. V okamžiku, kdy jsme to vyvěsili na Facebook a na naše webové stránky, tak k našemu velkému překvapení jsme v krátkém intervalu za sebou měli hned tři telefonáty, takže jsme rádi, že na to diváci zareagovali a jsme rádi, že jim to můžeme nabídnout. A co vlastně všechno diváci uvidí? My tu prohlídku zaměříme pochopitelně na architekturu, na krásu Národního domu, také z toho důvodu, že letošní rok je vyhlášen jako rokem Jana Kotěry, protože si připomínáme 150. výročí jeho narození. To bude jedna část prohlídky a pak ještě diváky pozveme i na jeviště, aby trošku nakoukli do toho zákulisí, které divák běžně nevidí, protože je mu to všechno skryto za oponou nebo za portálem. A víme, že tady ta část prohlídky Mívá spoustu zájemců a vždycky je to taková část, kde je spoustu otázek a pro diváky to bývá velmi zajímavé, protože při pohledu z jeviště do hlediště řeknou, takhle jsem to divadlo ještě nikdy neviděl. Komentovaná prohlídka je zdarma a trvá 60 minut. Termín je potřeba předem domluvit na telefonech 582-329-600 nebo 732-210-822, případně na e-mailu infozavináč